Na startu jsme pozdě, chodí to už hodinu. Let je díky tomu jednoduchý. Až k přeskoku přes Piave to letí skoro samo. Tam vytáčím 1600 a letím k mráčku u předního hřebene. Ten ale nic nedá, proto se vrací. Je to, myslím, správné rozhodnutí. Na tom místě už jsem měl jen nějakých 1400 a pokud bych řeku přeskočil, tak bych se na hřeben napojil moc nízko. To už se mi jednou stalo a po boji jsem tam nakonec vyhnil. Prdele. Na druhý pokus vytáčím 1800, ale hlavně u předního vrcholu a ne u zadního. Díky tomu se nemusím tlačit proti větru. A na hřeben se napojí až u antén, kde se mi celkem rychle daří dobrat aspoň nějakých 100 metrů. Celkem v pohodě přeskočit žebro k prudčímu svahu, kde už to jde zase snadno. Kolem basána to prosmažím vrchem. Vytáčím u památníků a pak pořádně teprve až na druhé straně na Marostice. Tyhle, jak tady lítají takový vejšce, ty vole. To je dobrý teda. Až ke skiu to opět letí samo. Na skio se ale rozhoduji už nepřeskakovat. Pravo v horách prší, na konci údolí přede mnou taky. Smach na konec údolí sice nasvícený, skio taky, ale kdo ví, jak dlouho to vydrží. Asi musím vydělat tomuhle stoupáku pápá, ty vole, ale je rychlostí 16 km hodině zpátky. Navíc musím myslet i na to, že se počasí postupně zkazí na celém hřebeni před cestě zpátky. U zastíněného hřebene dobírám aspoň z 1100 na 1400 a u Louisiany dnes jedinkrát řeším nedostatek výšky. Vzal jsem to rovně přes údolí a Karel mi pak radí, že lepší stopa by byla podél hřebene. U Louisiany se zvedám z nějakých 800 metrů. Před přeskokem na malou grapu dobírám a opět v pohodě údolí přeskakuji. Usměje se na mě štěstí a ještě chytnu stoupák nad údolím. Při přeskoku si mě nejprve prohlíží dravec. Přiletí přímo přede mě, mávne na pozdrav a letí si dál. Když jdu na záchod, tak si mě prohlídne protiletící pilot. Nejprve si říkám, že počkám, až proletí, ale pak si řeknu, ale co, třeba to vezme okolo. Ale nevezme, letí přímo ke mně a zírá, co to dělám. Basáno se rozhoduje odsváhnout. Ale když u památníku potkávám 3,5 metrový stoupák, tak si řeknu, že výšku stejně někde musím dobrat. Tak proč ne zrovna tady? Dotáčím dešní maximum 2300. U naskákaných mraků je dobírám znovu. No, ale mi to chtělo ještě si dotočit něco, ty vole. A dlouhý přeskok přes Piave opět v pohodě zvládám. Vytáčím poslední stoupák a pak začíná boj o to, abych nezmokl. Na dřevě neprší, vlevo v horách taky. Hřeben je fakt zatážený a je jasné, že na něj taky začne pršet. Beru to proto po druhé straně údolí, kde ještě není tak černo. I tak na mě několik kapek padá, ale přistávám víceméně suchý. Já to mám 2 kiláky na přistávačku, jste tam ještě, nebo už jste jeli? Let se mi moc líbil a povedl. Mám rád tohle jednoduché létání, kde je trasa jasně daná a není třeba moc řešit výšku. Jeden borec tu dnes uletěl 170 km. Jak? Startoval hodinu dřív. Díky tomu stihl přeskok na skio. Zpátky to pak vzal rovinami, které ještě byly nasvícené. Tuto variantu jsem taky zvažoval, ale nakonec jsem upřednostnil vrátit se co nejblíž startu.